was with them for my police. Dobřejovice, Jesenická, příští zastávka Dobřejovice na Nansi.
Přejovice, na Nalusy příští zastávka, do Přejovice, Čestlická.
Albert Hypermarket. Příští zastávka Čestlice v Oblouku. Zastávka je na znamení.
Komárov. Příští zastávka je na znamení.
zastávka na Formance. Příští zastávka je na Znamení. Zastávka Opatov.
přesuníme k vystavce. Já přijdu tam dolů. Mm.